time ago, in dark ages full of violence and evil, there was a story about a prophecy that can break out the spell of the forbidden world. A v této době plné chaosu a bezpráví, kde cit a čestnost nemá místo, zrodila se láska, které nebylo nikdy předtím, ani nikdy potom. Krásná princezna a její milovaný, čestný dobrodruh, chudý rytíř z duší básníka, dvě osamocené duše, jímž bylo souzeno, aby byli spolu na věky věku. Avšak zlo začalo se vkrádat mezi dvojici milenců. Zlý černokněžník, jehož srdce černější než tma samotná, chtěl princeznu pro sebe. Oddělil je, roztrhl a pouze vzkaz ohořelý plameny chamtivosti po sobě nechal. Že princeznu očaroval, její mysl zatemnil a unesl si ji do svého hnilobného prlo. Že už ji nikdy neuvidí, nikdy neuslyší, že jim není souzeno býti spolu nikdy více. Ale náš dobrodruh se nenechá zastrašit falešnými řečmi o osudu a o lásce. Čaroději třes se. Dobrodruh se vydává na svou největší pouť. Dobrodruh je statečný, ale černokněžníkova kouzla jsou mocná a samotná kuráž k jeho porážce nestačí. Potřebuje něco více. Potřebuje prsten věčnosti. Šperk dávno ztracen ve studených hlubinách řeky. Pouze duše čistá, s věčností smířená, jež nechce moc prstenu zneužít, má souzeno jej najít. Spojit dobrodruha s princeznou ve věčnosti. K tomu byl tento prsten stvořen. Je jedinečný. Díra. Kampej z zoufalosti. Zde princezna pracuje. A zde ji také najde.
jednou provždy společně opustí toto bohem zapomenuté místo. Je tady Jana. Musíš mluvit nahlas, mladý. Slušnost se nenosí na místech jako tyto. Na hrubý pytel, hrubá záplata. Jsem se, jestli je tady princezna u Božáku. Není tu. Odešla. Nějaký mocipán si vzal pod křídla. Práce jí nevolní, funda jedna líná. Čaroděj! Černokněžník jí unesl na svůj hrad. Prince chce stát králem a tak si musí vzít spanilou dámu. Víc nevím, přísahám! Tak trůnu se černokněžníkovi zachtělo. Má zlato, má hrad, má moc. A přesto nemá dost. Ženu chce. A když si ji sehnat nedokáže, ukrást jí musí. Ale kde je teď hledat? Kde se může nalézat hrad čarodějův? Co je? Já se omlouvám, já jsem nechtěl, pardon. Co omlouváš? No, já jsem nechtěl. Jak omlouváš? Do očí se mu dívej, když s tebou mluví. Co tady děláš, ty smrade? Či to tady patří, nebo co? Dáni, hajzle! Nebezpečné jsou lesy v těchto dobách a kruté. Někdo musí zjednat spravedlnost. Někdo musí zasáhnout, aby dalším tihle grázlové neublížili. Tohle jsou jejich poslední momenty. Tak se braň, ty pose. Krutost plodí jen krutost. Ve světě, kde nevládne spravedlnost, ale síla, se musí proti zlu postavit. Nejen mhouřit oči, ale vzepřít se, povstat a bojovat. To je úkol pravého hrdiny. Avšak prázdnota teď dusí dobrodruhovu duši. Prázdnota a stesk. Neví, kam dál.
Neví, kde hledat princeznu. A přitom jí tak touží vidět, slyšet její hlas, cítit její vůni. Znovu zažít ty vzácné, prchlivé okamžiky. Když spolu leželi na mechu a poslouchali klidný hlas lesa. Když jí věnoval náhrdelník při západu slunce. Když se milovali pod nočním nebem, tak strašně chtěl říct, co všechno cítí, jak moc jí miluje. Nikdy jí neřekl, co cítí. Tak moc by jí to chtěl teď říct. Tak moc mu chybí. Už není jiná možnost. Jen jeden člověk může vědět, kde ji najít. Jen on. Není jiná možnost. Černý rytíř, ďáblův sluha, zkažené jablko princezny narodu. Princeznin zlý bratr. Co chceš? Pověz mi, kde drží Janu. To zrovna. Nech jí bejt, rozumíš? Nemám s tebou žádný svár, nechci ti ublížit. Řekni mi, kde je a já odejdu v míru. Řekl jsem, nech jí na pokoji. Už není s tebou, jasné? Jeho slova byla jako jed. Žije se jí líp. Žije bez tebe. Čarodějův přisluhovač, otravující hrdinovo srdce. A s tebou už nechce nic mít. Oslabující víru. Nebyl jsi nic jiného než úlet. Nebude žít dlouho. Jsi nicka. Nikdy jsi s tebou neměla začínat. Nikdy tě nemiloval. Blázen, jestli si myslíš, že Šitnera porazíš. Neporazíš. Princezna je jeho. A ty? Ty! Ty jsi šílenec. Šitner. Jméno čaroděje. Šitnerův hrad. Hrdina právě dostal směr. A cesta našla svůj cíl. Co tu děláš? Vypadni odsud! Dobrodruh slyší slova, avšak pozoruje oči. A v těch je strach. Strach o něj. Odejdi. Než se vrátí. Prosím. Ne.
Nech toho. Ustup, než bude příliš pozdě. Zahod to! Přišel jsem pro Janu. Odstup, nebo budeš litovat! Nebojím se tě. Buď to odejdu s princeznou, nebo neodejdu vůbec. Říkám to naposledy. Odstup! Nikdy! Konec cesty. Čaroděj je poražen a princezna zachráněna. Zbývá poslední věc. Je snad nějaký rozdíl mezi činem a mezi snem. Záleží na tom? Nezáleží. Jsem šťastný. Konečně jsem šťastný.